Ahoj, já jsem Kstro a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Mám tady pro vás docela hodně zajímavou hru. Je to hra s desítkovým super těžkým tankem s VK7201K a je to jeden ze strojů vlastně. Pro ty, co to neví, co nekoukají na moje streamy, ale pouze na videa, tak teďka, jelikož ve hře už mám všechny desítky a kromě stovkování, emkování nebo zvedání statů už, ne, už nemám moc co dělat, tak jsem se rozhodl, že budu na svých streamech teďka většinu času zvedat staty na nějakých desítkách. A právě v seanci několika streamů, kdy jsem se na tomto stroji snažil dát 3100, tak se mi povedla ta bitva. Je to bitva na slepé koleji a vy, co koukáte na streamy, tak jste ji už viděli minimálně dvakrát. Jednou naživo a jednou jsem vám ji pustil do pozadí, když jsem si potřeboval nutně při streamu zatelefonovat, ale nechtěl jsem, aby se nic nedělo. Takže někteří z vás již možná můžou znát až trošku na spaměť. Každopádně určitě se tady najdou stovky lidí, kteří ještě neviděli. A právě proto toto video vydávám samostatně. Je to něco o tomto stroji. Je to vlastně poslední desítka, která přišla do hry. Je to vlastně... Končí to, ta linie končí vlastně, nebo... Tento stroj byl umístěn do liny, jako je VKAčko a VKBčko. S tím, že Maus má nyní vlastní liny. A tento stroj se vyznačuje mimo to, že má věž vzadu a že je velmi pomalej a docela hodně dobře opancéřovaný je. Že, že, má nejhorší DPM -ko ze všech desítkových heavy. Uh, není ve hře hor uh, není ve hře desítková hvina, která by měla horší DPMko než tohleto. Nabí to 15,6 s Nabijákem a myslím si, že s jedním žrádlem. Uh, tak je dolů prostě 15.6, 15,8 dokonce. Dokonce 15,8. Uh, to znamená, že. opravdu to DPMko moc není. Nemáte ani 4 rány v minutě. To znamená, DPMko je něco kolem. Dvou tisíc, něco takového, což je fakt málo. E, nicméně, má to stejný dílo jako E100, mimo to, že teda pomalejc nabíjí, ale vidíte, že to dělo je přesn. To dělo e, docela rychle doměřuje, ale je přesn. E, opravdu, když zamíříte na plný kruh, tak viděli jste, že jsem neměl problém trefit kopulku M103, nebo tady e, vanu e, E100. Nevýhoda tohoto stroje, <coughs> Pardon, nevýhoda tohoto stroje rozhodně je jeho počet munice. Ten stroj má podobně jako E100 24 kousku munice, což dokáže být někdy velmi problémový. Nicméně v příštím peči, uh, tohle video je natáčen v peči 5.6.2 a v peči 5.7 tento stroj dostane 42 kousků munice, což je o příjemných nepletů uh, nepletuli se 18 víc, takže munice už by vám dojít pravděpodobně neměla. Uh, jinak všechny tyhle ty bitvy, uh, asi to víte, případně vy, co to nevíte, tak už tanky hrajou pouze na iPadu, takže všechny tyto hry už nejsou hrané na počítači, pouze jsou přehrané a uh, nahrané přes počítač. Uh, teďka vám teda uh, tady vysvětlím, co jsem tady udělal. Já vím, že tady je někde ta 704, uh, protože mi už jednou dal ránu a tady moc uh, tohle tak troši proflákli kempící keř, že tady prostě musí zákonitě bejt. Um, on mě teďka spotl. Co já bych mohl udělat je, že poslat tam blinda. Nicméně, mohl bych netrefit a ten reload tohoto stroje je natolik dlouhý, že bych možná nestěl přebít, než by mi ho tím zničil. To znamená je, že jsou tu dva scénáře. Buď počkám, až on vystřelí a tím pádem se spotne, abo využiju tadyhle toho baťáka, který prostě jede a který tu 74 spotne. Uh, nastane ten první scénář, je, že 704 vystřelí a tím se odhalí, já budu dát krásný roll za 700. No a už tady máme 3700 damage, je to plichta zatím, skoré 3-3. Uh, uh, oni mají teda o jednu devítku více, to znamená, že uh, doteď jsme měli uh, výhodu, bohužel teďka uh, jsme začali prohrávat. Tady rána do Jachtigra do boku, on uh, zhasnul a já jsem mu pravděpodobně dal bohužel jenom pás, což je škoda. Když můj tým se nám poradí s tou 74 se 4. no a viděli jsme, že ty jejich metka a i ten jachty, nebo ten jachty, byl úplně plný a ty jejich metka má ještě hodně HPček Tady bohužel špatná rána do té šedé dvojky. Jak, je, jak má tento stroj velký kalibr, je to konkrétně 15 cm dělo, tak ty náboje lítají dost pomalu, takže jsem nestihl vystřelit včas na tu šedé dvojku a netrefil jsem jí Každopádně, Teďka jenom doufám, až ta šedé dvojka s tou T5 udělají nějakou chybu a někam prostě pojedou a já je budu moc trefit. Uh, udělala tu chybu, jela, já jsem ji hitnul, takže už nějakých 4400 damage tady máme, což je docela příjemný. A pořád tady je spoustu HPček jako na sfarmení. Dohromady ty metka mají kolem 2000 a ten jachtigry je ještě úplně plný, takže tady máme ještě nějakých tři a půl tisíce HPček, třeba něco takového. Krásná rána tady do té 54. -ky. Padl mi malinký high roll, průměrný roll je 400, pardon, 640, já jsem dal 645. Docela to pomohlo, kdyby ta T5 čtyřka přebyla, teda přežila, já nějak neumím mluvit, já jsem už dneska hodně streamoval, jsem trochu vymluvený. kdyby přežila, tak dokáže být ještě dost nepříjemná. No a teďka si všimněte, že mi už jako opravdu začínají docházet jako náboje pomalu. Vozí tam 6 heček kvůli CV, protože ty hečky mají, ve mají, velký splash a třeba i do věže je 7 do věže je 7 jste schopen prostě dát hečke 450-500, což je úplně mega. A já tady teda čekám na tu šedou jestli udělá chybu a zacouvá moc. Bohužel, uh, chtěl to vybrat a nezacouval mi do rány. A já teda teďka jedu, No, spíše se sunu, protože maximálka tohoto stroje nepletuje se 28 km hodině. Možná i 30, když tak koukám. 28 máme myslím, je stovka. A ještě je teda plný ten Jachtiger a ta šede dvojka. Tak, šede dvojka se tady teď schovala. No a předem se objevil jachtigr. Já jsem potřeboval srovnat věž, aby mě nestříl do boku. Cinkl do mě hýta, pardon, Cinkl do mě Golda, jeho APCRko, já jsem do něj probil to znamená, že ten jachtigr už je teďka s trochu štěstí na dvě rány. t čtyřka mě cinkla, a tady, tady mi bohužel nevyšel ten snapshot tím heatem do toho jachtigra, což je docela škoda. Protože by to trošku ještě zlepšil výsledek bitvy, ale nedá se nic dělat. Tady jsem se jenom modlil, ať tam ta tešre dvojka zůstane. Zůstala. Uh, takže ten jachtiger do měl dal tady ránu a má adrenalin, takže si musím dávat pozor, protože uh, má neskutečný DPM teďka, plus jeho, jeho dělo nemě, nemá problém mě penetrovat. Každopádně já mám 6220 damage, no a ještě tady je přece ten plný jachtiger a to jako 12 damage jen tak jako pro mě tady, no neberte to. Uh, takže tady jsem možná mohl zkusit ránu, nicméně já jsem nechtěl riskovat, že nestínu přebít protože jsem opravdu chtěl tu sedmitisícovou bitvu. Možná jsem mohl zkusit hečko, ale to mě v tu chvíli nenapadlo. Takže já dám tomu jak tady ráno, můj damage se zastavuje na 6840 a můj tým to doráží. Každopádně score je opravdu nádherný s tankem, který má 2000 dpm, je tohleto fakt velký damage, 6840, 1730 na cinkáno. Ta bitva nebyla nějak úplně jako závratná průběhem, každopádně, pardon, tohle to je turnaj, každopádně jsem si říkal, že ta bitva je minimálně tím damagem, tím výsledkem, zajímavá natolik, že vám z udělám video. Takže bylo to MK, protože krásných 1522 base expů, velkou ráži tady máme, nějaký ty stušky, 3 kily, 7 tisíc damage necelých, což je docela pěkné, 6 let asistovaná damage. To byl nějaký spot nebo track nebo něco takového. Efektivita střelby 14 vystřelených, 12 trefenek, 12 probitých, takže co jsem, co jsem trefil, to jsem probil. Dva, dvě rány teda mysnuly. Bylo to krásných 112 000 bez mise, samozřejmě jsou to desítky, takže tady na výdělky moc nehráme. A tady jako ocenění. Takže tak, takže to, tohle by bylo VKKčko a povedená bitva uh, z, ze slepý koleje. Myslím si, že uh, vím, že Honour vydal sedmitisícovku s VKK, ale myslím si, že nebude moc bitev na YouTube, kde je víc damage s tímto tankem. Možná nějaký rusáci ale u až nebo kluci z C4, ale to je trošku jiná liga. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste schledili toto video. Pokud se vám líbilo, budu určitě moc rád, když ho ohnotíte palcem nahoru. Budu moc rád, když video nazdílíte svým přátelům na vaše nějaký Discord servery nebo Facebookové skupiny, aby se toto video dostalo k co nejvíce lidem. Pokud mě ještě neodebíráte, tak rozhodně napravte, klikněte na tlačítko odebírat a taky na zvoneček vedle, aby vám neunikla žádná další videa a žádné další streamy hlavně, protože teď jsem začal opravdu hodně streamovat, takže když kliknete na zvoneček, vždycky vám přijde notifikace. A to už je ode mě opravdu všechno, já jsem Psero. moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a někdo u dalšího videa nebo streamu, ahoj.